mým hostem je dneska herečka Klára Melíšková, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Ibsenovy přízraky v Davidském divadle už mají po premiéře, sedá si to? Pomalinko si to sedá, teď máme za sebou 3 reprízy a musím říct, že to byla opravdu nádherná práce, že jsme se tam, jako kdyby tam všechno do sebe zacvaklo. I to téma, naše téma té hry, téma těch postav, naše témata v životě s Jirkou Pokorným, že jsme se potkali, který u nás před 9 lety dělal Dealer's Choice, který mi se strašně líbil a velmi jsem si přála s ním se setkat, takže mně se to teďko splnilo a... A no, je to pro mě takové jako transformační představení, protože téma té hry je o tom vlastně zbavit se všech pokrytectví, toho, co jste nevyřkli, když jste to měli vyřknout v tom správném čase. A jakmile to přetahujete a neřeknete to, kdy to máte říct, tak ono se to zvětšuje, nabaluje a ten hníz potom vyhřezne v tu nejméně vhodnou dobu. Vy jste říkala, že to je pro vás a pro vaše kolegy ve vašem věku prostě poměrně zásadní představení. Pro mě teda určitě, no pro mě téma té hry vlastně vztah k mužům, vztah k synovi, mně se tam vlastně všechno kloubí s mým reálným životem, takže mě to teda úplně sedlo. Vy jste syna neposlala do světa, abyste ho uchránila před otcem, aspoň doufám, jestli si to pamatuju dobře. Jo, je to tak, ale jde tam vlastně o ten úplně základní nějaký vztah jako k tomu dítěti, k tomu synovi, jak s ním nakládat, jak s ním nejednat jako se svým partnerem, jak to držet na té rovině matka dítě. Takže lépe řečeno, jak se synem nenakládat, protože Alvingová se synem nenakládá. Ty to neumíš. Jo? No, ona to neuměla. No, ona si myslela, že takhle, že tak, jak to udělala, že ho v 7 letech poslala pryč, aby ho uchránila před svým zhýralým otcem, což se nakonec ukázalo, že úplně zas až tak zhýralý nebyl, že to byl i její problém, že nechtěla vidět některé věci, nechtěla si připustit, některé věci nechtěla v sobě otevřít, některé věci, které mohla s ním otevřít. A takže si to nějak vysvětlila, nějak se zachovala a to se jí úplně nevyplatil. Klára Melíšková, herečka, hraje v Davidském divadle v Ibsenově dramatu Přízraky paní Alvingovou, ženu, která se potřebuje přesvědčit, že všechno udělala správně, manželství bylo skvělé, přitom se motá v klubku jakýchsi neupřímností, lží a tak dále. Vy jste řekla, že to, co se naučíte a objevíte v divadle, potom můžete použít všude. Teď jsem si říkala, platí to jenom ve filmu a v televizi, anebo je to použitelné univerzálně? No pro mě je to jednak, co se týče těch témat, který tam jako objevuju, ale je to i ta existence na jevišti, protože já vlastně jsem trémista. Mám vždycky před každým představením jsem měla obrovský takový chvění v žaludku a vlastně mě to hrozně štvalo a třeba trvalo 20 minut, než jsem se toho zbavila, než se začalo to představení. Já se na vás budu dívat a 20 minut nebudu vědět, že s váma to clouma. Jo, jako já vynaložím nebo vynakládala jsem strašný energie na to, aby lidi nepoznali, že mám trému a že se klepu. Takže to, jak ovládáte to, že nesmím udělat takhle ruku, protože takhle se mi prostě klepe. Takže vynaložím obrovský energie jako na to, abyste to nepoznali jako divák. A já to nepoznala. Ne, jako většinou mi lidi řeknou, že to nepoznají, ale já to vím, že tu energii bych mohla potom použít úplně někde jinde. Nebo že v tom klidu, když se člověk jako sklidní, takže v tom klidu vlastně se děje mnohem víc věcí a je to mnohem příjemnější, než když jste prostě v tom stresu. No a já jsem teď jakoby na sobě nebo se sebou pracuju s těma strachama, tak teď něco jsem prostě pustila a přestala jsem cítit tu trému a začala jsem cítit takový určitý klid. Přestala jsem na sebe tlačit, abych tu trému neměla. Začala jsem to tělo vlastně pozorovat, protože já jsem taky začala tančit před rokem a půl u jedné turecké tanečnice, respektive tančit, on je to takový druh improvizovaného tance, somatický dialog se to jmenuje. Mm-hmm. A ona mě pomáhá jakoby uvědomovat si samu sebe zevnitř, že mi pomáhá rozpohybovávat orgány, páteř, takový to místo za pupíkem, že všechno, veškerý pohyb vychází tady z toho centra, tady z toho vnitřku. A mně se úplně proměnil svět. A vlastně mělo to vliv i na tu trému, že jsem, jak jsem se dostala k sobě, jak jsem začala cítit sebe, tak jsem přestala mít ty strachy, přestala jsem mít i tu trému. Takže já teďko objevuju tuhletu svoji dimenzi. Já teď hrozně válčím, protože vy jste neměli pouštět tu zkázu Davidského divadla mezi lidi, protože já samozřejmě vidím ten nápis Čadr Melíšková na dveřích vaší šatny a vidím, jak hovoříte z kameny. A teď si říkám, tenhle somatický dialog,
Je to fyzicky funkční, anebo je to něco, čemu člověk prostě uvěří a stejně to funguje a je to jedno? Ne, je to fyzicky funkční, opravdu to pocítíte, jak se to tělo postupně začíná uvolňovat a začíná vám to jako pronikat do vašeho života, jednak do práce, do vztahu, do všeho, pronikne to prostě do všeho úplně a je to úplně fantastická jako práce. Já mám pocit, že teď je ve vzduchu téma tělo. A že nás všechny okolnosti, všechno to, co je teď ve vzduchu, ve společnosti, mezi námi, ve vztazích, nás vede jako k sobě, aby jsme začali všichni jako u sebe, aby jsme začali vnímat prostě sebe, co se to s námi vlastně děje a to podle mě nejvíc objevíte v tichu. Jo, no pro mě je tělo téma, protože já nechci bydlet jenom v hlavě, já mám i ten zbytek, takže s ním hodlám pracovat, ale pojďme se vrátit zpátky k tomu Ibsenovi. Co jste se naučila na Ibsenovi? Teď tady na přízracích. Na Ibsenově mě se tam děje totiž tohle. Já jsem nikdy takhle velkou roli nehrála. Pro mě je to 70 stránek textu. A já jsem vždycky měla právě s textem problém. Já jsem se učila strašně dlouho. Třeba na tu Majorku Vírovou, na ty minisérie, jsem se to učila čtvrt roku dopředu. Všechny ty, vlastně ty dvě minisérie, co jsme točili, abych měla jistotu, abych si byla jistá, protože abych se to nestíhala učit potom ze dne na den. Takže já na těch přízracích jsem objevila to, že když jsem ty věci jako pustila, netlačila jsem na sebe, abych opravdu každý den ležela v tom textu. Jinak jsme na to měli teda dost času, zkoušeli jsme to 3 měsíce, což bylo úplně velmi jako luxusní. A já jsem měla možnost postupně ten text objevovat, zažívat ho, všímat si každého slova, co se mnou dělá, každý slovo, každá věta, jak se to nabaluje jako na moje témata, kde to se mnou rezonuje, kde naopak jako to hraju, protože tady vlastně nevím, tenhle zážitek já nemám. Takže teďko vlastně to, co já jsem jakoby objevila, to, že když se sklidním a pustím to, tak obsáhnu mnohem víc. No, zajímavé je, že jste říká, tenhle zážitek k sobě nemám. Já se možná vrátím k roli, za kterou jste dostala jednoho ze svých 3 českých lvů, a to je matka vražedkyně Olgy Hepnarové. Ten zážitek neobjímající matky, ten jste v sobě taky nemohla mít. Jak jste to mohla tak dobře zahrát? No, já jsem musela úplně vytěsnit city, které jsem vůči té Olze měla. Nebo vůči té herečce, i vůči Michalině Olšenský, která hrála tu Olgu. Že vědomě jsem, podle mě bylo úplně strašně líto. A vždycky, když byla pauza, tak bych se říkala, bože, já bych se chovala k ní úplně jako jinak, kdyby to šlo. Kdyby ta matka věděla, jako, že to bylo prostě o tom opravdu vytěsnit ty city, který já jako Klára Milíšková mám vůči svýmu dítěti nebo normálně jako vůči lidem, vůči dětem. Takže to bylo na tom to nejtěžší. S Marií Vírovou se asi spousta lidí nebude chtít loučit. Je nějaká šance, že Michal Sýkora přece jen ještě něco napíše? Já myslím, že už píšeš, nebo že už dokonce napsal, ale nevím, jestli tady bude zájem od České televize nebo od Petra Jarchovského, nebo jestli mě by se ještě jako chtělo do toho takhle jít. A vás Vírová nebaví? Jako baví mě strašně, ale mám pocit, jestli už jí nebylo dost, no jestli to není takový jako hezký zakončení teďko tou pátou sérií. Já vám pustím něco, co jste možná neslyšela, ale Michal Sýkora tady byl a mluvil právě o Marii Vírové, potažmo tady o vás. Já mám Kláru Milíškovou nesmírně rád a ten způsob, jak hraje Marii Vírovou, se mi velmi líbil, dokonce natolik, že nejprve nevědomky, a teď už to dělám zcela schválně, jsem tu postavu v knihách vlastně přizpůsobil tomu, jak Klára u Marii hraje. V těch prvních dvou románech a Marie Vírová je taková trochu usedlejší, ale je to spíš taková, jak bych řekl, takový kolombovský detektiv, který využívá, že muži mají tendenci ji podceňovat. A Klára Milišková té postavě dala velkou dravost, ironii, velkou sílu a bojovnost a to se mi na ní strašně líbilo. A já jsem, když jsem psal potom 3. román Ještě není konec, dodatečně mi došlo, že když jsem to psal, tak už jsem si představoval, jak ta Marie Vírová mluví podle dikce Kláry Milíškové, takže má v ní co hrát.
Takže tolik Michal Sýkora. Je, to je krásně, já to vím, on mi to říkal. Který se těší, že Vírová zase se všemi zamete už. Jako bylo by to asi skvělý, nevím. Takhle je to podsta pro herečku, když zjistí, že někdo píše na tělo? Je, to je prostě úplně jako luxusní záležitost tohleto. Když on mi to potom řekl, tak se, protože já právě, když jsem četla první tu sérii, tak bylo Marie Vírově, ona tam byla 55letá dáma. A s Honzou Hřebejkem jsme to vlastně tvořili, on mi velmi pomohl jako dotvořit ten charakter nebo nás všech, celého toho týmu. Takže potom už se to v jednotlivých situacích vlastně jenom tak jako vybrušovalo s Viktorem Taušem a dál v těch dalších minisériích. A když mi potom řekl Michal, že už ty další knihy vlastně píše s myšlenkama na mě, já jsem si říkal, tak to je největší podsta, to je naprostej luxus. A taky si člověk může něco objednat, ne? No, my jsme chtěli právě se Standou Majerem, aby nám tam připsal takový lehký román. Jako milostnou scénu. Jako, no, ne přímo milostnou scénu, ale že se jako mezi nima jako něco, že by se mezi nima mohlo odehrávat, ale zůstalo to v té platonické rovině. A to jste chtěli to jenom, jsme si dělali z toho srandu, protože by vás to bavilo. Že by nás to bavilo, no. Že my se Standou máme hodně rádi, jsme si velmi blízký. A vlastně rozvíjíme ještě jako vždycky dál, kam by to mohlo jít. A strašně zajímavý jsou právě Honza Hřebejk dělá to, že když dojedeme tu scénu, tak on nás ještě vždycky nechá, doříkáme text a on nás ještě nechá. Kamera to, jede. Jako kamera jede a my ještě doimprovizováváme v tom scéna, nastavení, pocitu. No, v tom pocitu, pocitu, že jedeme dál. A to jsou úplně nejlepší věci. Já jsem říkala, to je taková škoda, že to nejde jako něco sestříhat tady z těch docuců. Jakoby, protože tam to je taková sranda. Ale myslím si, že teď v Živých terčích něco málo se tam z toho teď objeví. Teď jsem se chtěla zeptat, co z těch docuců vlastně vylezeme. Něco málo tam je. No, někdy je to úplně, to se nedá jako odvysílat, že to je úplně jako... Že to je mimo ten žánr, ale je to strašně vtipný. Živé terče mají před sebou poslední díl. My už víme, kdo je vrah, protože ve druhém díle to prostě vidíme. Předtím byl Vodník. Které z těchto pokračování je pro vás víc mysteriózní? No asi ten Vodník, ten je takový vlastně, on je to takový poetičtější, dramatičtější, je to vlastně horor a už tím ten žánr vlastně je daný a to i to, jak to ten vizuál, jak to pojal vlastně Víťata, už tak mi to přijde úplně jako skvělý. Horor, detektivka nebo kriminálka, co byste si vybrala? Jak to myslíte? No jako herečka. Všechno v jednom. Všechno v jednom. A jako divačka, jste schopná dívat se na horory? Vlastně jsem, ale už míň. Dřív jsem to měla ráda víc, ale teď už. Já mám ráda sci-fi hodně, takže tomu, nebo Marvelovky. Se synem teď chodíme na Marvelovky a musím říct, že takový Doctor Strange, Benedict Cumberbatch, to jsem viděla 3x a přijde mi to úplně fantasticky. Když jsme se na to koukali se synem, tak já po 20 minutách jsem to musela vypnout. Říkám, Ferdo, to má hloubku, normálně Marvelovka má hloubku. A on se prostě smál, říkal, pane bože, pusto dá. Je Marvelovka má hloubku, to jsem ještě neobjevila, takže mám jako vyrazit a no, víšte, dejte si Doktora Strange, protože tam jsou opravdu nádherné věci o tom pojetí. Ne, je to fakt skvělý a on to hraje výborně. Já ho mám moc ráda. Zkáza Rivického divadla, to byl jeden z hitů letošního jara. Je to u divadla docela obvyklé, že to někdy prostě tomu souboru úplně nevyjde. Vám to v Dejvicích vychází 25 let, ale... Přemýšleli jste někdy o tom, kdyby se to doopravdy stalo? Když už vám to Miroslav Krobot tak hezky nabídl. No já dokonce jsem si i říkala, když tím Mirek přišel, tak jsem říkala, tak to je teda opravdu troufalý tohleto, aby to opravdu fakt jako opravdu nepřišlo. Ale zase jsem si říkala, že natolik mám pocit, že to je jakoby v pravdě nebo v nějaké otevřenosti, že když projdeme i tady tím, tak se to někam jako zase posune. Že to je opravdu skvělý moc si za sebe udělat takhle legraci, jako že už jsme na takový jakoby v uvozovkách jako úrovni, že si to opravdu můžeme dovolit a že zatím je prostě obrovská práce, že zatím je prostě 22 let opravdu
jako makačky, že to není jen tak, jako najednou si říct, tak a natočíme si o sobě jakoby seriál a budeme hrát všichni sami sebe. No ale já si myslím, že pro herce asi není nic těžšího, než hrát sám sebe, protože já někdy, když s lidmi z vaší branže mluvím, tak si jako nejsem úplně jistá, jestli se doopravdy dívám na tu osobu, která je sama sebou, anebo jestli tam vidím příměs tu vírové, tu nějaké prostě lékařky nebo nějakého psychoanalytika. To bych ani neřekla, spíš je tam určitý vědomí, že to hrajete, že to je jako, že teď, jak když se bavím já tady s vámi, no. Tak kdybych to hrála, tak tam mám najednou určitý vědomí, že tady je kamera, která mě snímá a že to musí mít nějakou strošinku jako nadsázku nebo odstup a tohle to dělá to, že to pak můžete zahrát. Říká Klára Melíšková a škoda, že jste ji u toho neviděli, protože ona se ve vteřině napřímila, jako kdyby tady ta kamera byla. Jo? A teď prostě najednou to přišlo. Úplně jiný a tak vědomí. Bavilo mě, jak se báli, řekl mi tady Miroslav Krobot. Že ho to bavilo na natáčení celého toho seriálu. A já si myslím, že on je tak hodnej, že se ho přece nemůže člověk bát. Jako umí být pěkně ostrej. Jako ne tím, že zesílí hlas, ale tím, co vyzařuje. Zažila jsem ho několikrát. To znamená, takhle. Když přijde režisér a není spokojen, nemusíte se na něj ani... Jo, a u Mirka to hned poznáte. Jako, on se začne tak jako kroutit. A začne vyzařovat takovou nepříjemnou energii a začne mluvit velmi úsečně, že si říkáte, Ježíši Maria, tak to jsem úplně mimo, co teď mám dělat? Co teď no mám a co dělat? Děláte? Jenom, až mi sem třeba příště přijde na rozhovor. Já to třeba řeknu. Já to všechno říkám. To je tak taková moje strategie. Říkáte, jako... Vy to v tom seriálu říkáte taky a pěkně u toho řvete na ty svoje kolegy. No, to se párkrát dělo vždycky před premiérou. A že to jsem už měla takový. Ne? Teď už ne, teď už vlastně poslední tak 2-3 premiéry, musím říct, že tohle to už neproběhlo, tenhle ten hysterický záchvat. Vy si v tom komediálním seriálu taky stěžujete, to není fér, já hraju matky a babky už od školy. No, to je pravda. Já od školy, já už na škole jsem byla nejstarší z toho ročníku, takže když měla se hrát matka nebo čarodejnice nebo nějaká babka, tak jsem to schytala já. Což ale zase jsem ráda, já se vůbec nestěžuju. To ale zase, když mladá herečka potřebuje nějakým způsobem udržovat své sebevědomí, tak když jí spou samý babky a čarodějnice, tak to taky něco udělá, ne? No, já jsem tenkrát žádný sebevědomí neměla, mám pocit, že já jsem byla ráda vůbec, že nějak to dávám, že nějak to jako zpracovávám všechny ty věci, co ke mně chodí. A je fakt, že ke mně nikdy žádná taková mladá dívenka. Že Julii, Desdemonu, princeznu, nic. Ne, nikdy, no. Nikdy nic takovýhleho. Asi vás to nemrzí úplně, když vás tak poslouchám. Vlastně ne. Vlastně ne. Řekněte mi, co to byly trapné večery Davidského divadla. Já jsem to našla na bázi ČSFD, ale říkám, asi jsem to nevěděla. To byly takový lehce komponovaný, lehce improvizovaný večery v Davidském divadle, který jsme si dělali tak jako pro radost. Proběhlo jich asi 4 nebo 5. Že jsme si tam vlastně zkoušeli to, co jsme si normálně vyzkoušet nemohli. To, co každý by si chtěl zkusit, svoji scénu, svůj nějaký charakter, zaspívat písničku, takže z toho vždycky vyšel takovej podivný komponovaný tvar, no ne, ale který to někdy pro... byl vtipný, někdy nebyl vtipný. To teda právě. Pro trémistku, jak jste to tady říkala, muselo být docela těžké, protože když člověk předvádí něco, co umí, to je fajn, ale jak kdybych měla vystoupit někde s kytarou, tak zemřu. No oni někdy ty trapné situace, oni jsou strašně nosný. Vlastně ve smyslu toho, že jste hozená do situace, o který vůbec nevíte, jak bude pokračovat a tím pádem můžete objevovat vlastně sama sebe. A já jsem tohleto zažila poprvé ještě na škole, když jsem chodila na katedru autorské tvorby k panu profesoru Ivanovi Vyskočilovi. Ivanovi Vyskočilovi, kde jsem procházela tou jeho metodou dialogického jednání, což je druh improvizace, že stojíte před lidma a máte tam jenom sama sebe a vedete se sebou dialog. A má to určitý pravidla, musí to mít určitý jakoby vodivý napětí, aby to fungovalo a zkoušíte si tam vlastně potkat se sama se sebou. A tam vlastně bylo poprvé, to by bylo asi 20 let, kdy já jsem se poprvé vlastně potkala takhle sama se sebou a žasla jsem, co to ve mně je, co to ve mně leze, když se dostanu do takovýhle extrémní situace. A od té doby jsem, musím říct, že jsem ty trapné situace začala mít hrozně ráda. Když jsem se jich bála, styděla jsem, rudla jsem, ale no ne, že bych přestala rudnout, ale začala jsem si ty situace vlastně hrozně užívat. Pojďme ještě k Ivanovi Vyskočilovi a k tomu dialogu sama se sebou. Člověk, který stojí před tím publikem, je Klára Melíšková, 20letá a musí se v tom dialogu sama se sebou vystačit. Vzpomenete si na ten první?
No, vždycky to začínalo, Ježišmarja, co tady mám dělat, já se stydím, já jsem úplně kožená, samozřejmě jede vám agrese, protože jste nespokojená sama se sebou, vyhřeznou vám tam všechny ty vaše stíny, všechny ty vaše strachy, teď se lidi na to koukají, teď vy teda řešíte tu situaci, jak se z toho dostat, jakmile zapojíte hlavu, je to okamžitě vidět, že jste zapojila hlavu, to znamená, že jste mimo, takže vás to vede, takže se vedete nebo víte, že byste měla jít do těla, že musíte začít vydávat zvuky, jako jinak nejste propojená sama se sebou, takže na tohleto všecko tam myslíte a to, jako Ivánek říkal, že to trvá tak rok a půl, dva roky, než se vůbec začne něco dít a měl pravdu, že teprve po roce jsem nějak začínala cítit nějaký jako malý výsledky, že jsem schopná nějak tam existovat, nějak se uklidnit, něco cítit, že se něco někam jakoby hýbe, nebo že to, ne že to můžu kontrolovat, ale že si to užívám, že jsem jakoby takový průtokáč, že ta vrcholná fáze je, když se stanete jakoby takovým průtokáčem, že to skrz vás prochází ta inspirace. To mi tady včera říkal klavírista Ivo Kahánek, úplně jo. To samé. Jo, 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 ale mě zajímá vydávat zvuky. Co to znamená? Kromě toho, že budu mluvit, tak budu ještě... No, cokoliv. Nemusíte ani říkat jako slova nebo myšlenky, ale stačí, když vydáte zvuk a tím zvukem se vlastně okamžitě propojíte jakoby s okolím a propojíte se sama ze sebou. Jakmile se jenom hýbete, tak nedostáváte tu zpětnou vazbu, kterou potřebujete k tomu, aby to vznikalo tak, jak má, aby Jasně. To bylo vlastně to zajímavé, aby to bylo to tvořivý a to vodivý. Takže vy uděláte brečící mimino a jste z toho vlastně. Jo, poslyšte, Kláru, já vám všechno věřím. I to, že to brečící mimino jako taxikářka za volantem v reklamě na Českého lva, není playback, ale jste to skutečně dělala. Já vím brečet jako mimino, ano. Já jsem se to kdysi naučila na táboře, kde byla, to mi bylo asi 13, a byla tam jedna holčina, která uměla takhle vydávat, nebo uměla takhle imitovat různý lidi, různý věci, zvířata, a mě strašně zaujalo to mimino a já jsem ho tam 3 týdny trénovala. Naučte mě toho. No to musíte. No. Mám zabreče. No já nevím, že já bych to chtěla umět. Stáhnout krk. Jako děláte to nosem, že to je. Že se to tvoří jako na patře. Jasně, jako že to ženete nosem a ne pusou. No jasně, jako předníma zubama to jde. No, a to musíte, jo, to místo musíte objevit a pak už si s tím hrajete. Ne, oni ty zvuky jsou někdy dobré. O čem by Klára Melíšková teď, ať už před zraky Ivana vyskočila, nebo před jakýmikoliv jinými zraky vedla dialog sama se sebou? Víte, co je zajímavý, já dneska ve 12 hodin k němu po 20 letech jdu. To je úplně neuvěřitelný. Já jsem, on slavil 90. na katedře minulý týden a domluvili jsme se, že si to přijdu znova zkusit po 20 letech, takže já tam dneska k němu jdu a vlastně sama jsem jako v očekávání, co se bude dít. A nemůže tam člověk přijít už s něčím, co bys tak jako lehce připravil, nebo on jako by to poznal? Můžete, ale musíte to zveřejnit. Jako jakmile děláte, že vás to právě jako že napadlo. Je to dílo okamžiku. Je to prostě poznat, všecko je to poznat. A mně to přijde, mně to tenkrát jsem si říkala, tak tohle je úplně, mám pocit, základ pro život. Ten dialog, který vedete, protože furt vedeme dialog sami se sebou, ať jsme jako, když jsme doma v koupelně, nebo když někde prostě jdete životem, furt pořád vedete dialog sám se sebou. A pro mě je to takový vlastně úžasný, bo to byl první kontakt, jak já můžu vlastně sama sebe objevovat. Takže pro mě to bylo úplně základ, že jsem si říkala, jak já potom, když mám daný text v divadle, tak jak já to můžu udělat, aby to vypadalo, jako že mě to zrovna teďko napadá, jako že je to zrovna teď autentický, že to nemám jako naučený, že to právě teďko vzniká. A v tom mě právě hodně pomáhalo to dialogické jednání, protože tam vlastně se dotýkáte té autenticity jakoby vědomě. Tak co budete tomu Vyskočilovi dneska předvádět? No to právě nemůžete naplánovat, takže já takže fakt já do toho jdete prostě jo. Načisto, nic neplánujete. Trošku cítím, že to bude takový, že to asi začne, Ježišmarja, jsem tady po 20 letech, tak co, tak uvidíme, tak pojď, Klary, pojď, kam nás to povede, uvidíme. Bude to
to asi daleko vlídnější a smířenější. Jo, určitě, určitě. Pojďme na otázky posluchačů. Jana Studená píše, Maria Vírová mi sedí vyloženě, kromě jiného i stylem oblékání. Jak se jmenují ty francouzské tepláky? Jsou super. To vůbec nejsou francouzské tepláky, to vzniklo právě při tom jetí, kdy se mě Standa Majer alias kapitán Mráz zeptal, Marie, co to máte za ty tepláčky, a ze mě vypadlo prostě, to je francouzská móda. Nevím proč, nevím jak, jako prostě se to stalo, měla jsem ten pocit v tu chvíli, že to je jakože francouzské. Lenka píše, jaké jsou vaše ctnosti a neřesti, jste moje oblíbená herečka, přeju hodně štěstí. Neřesti. No možná někdy bojuju s agresivitou, s výbušností a snažím se s tím nějak teďko pracovat, protože samotné mě to není příjemný. A má cenu s tím bojovat nebo je lepší vybuchnout? Tak jako... jako vybuchuju, ale už ne na lidi. Už se vybuchuju doma, třeba většinou v autě. Když jedu z divadla v noci domů, tak tam se odehrává v tom autě strašná spousta věcí. No, většinou tam brečím. To by mě zajímalo, no, co se tam děje. Pouštíte si muziku? Nebo... Pouštím si muziku a většinou tam pouštím všechny třeba věci, které nemůžu pustit během dne, že třeba se mi během dne chce brečet. Většinou opravdu tam brečím, že nemůžu někde jako to pustit, protože jsem mezi lidma, nebo teď mám představení, teď si nemůžu to dovolit, tak si říkám, už se těším, až pojedu v autě v noci domů a tam to všechno prostě pustím. Já bych si to chtěla umět zakázat, když to na mě přijde. Jak to mám udělat? Já prostě, když cítím, že potřebuji brečet, tak já se rozbrečím a je mi jedno, že to bude tady před vámi. To já samozřejmě taky někdy, ale někdy se to dá jako ukočírovat, že si řeknu, není to tak silný, není to tak nutný to pustit teď, zmatu ti lidi, budu to muset vysvětlovat a není to třeba prostě. Rozumím. Petr, co děláte pro to, aby vás práce pořád bavila? No beru tu práci, která se mnou rezonuje. Takže musím říct, že zatím mám štěstí, že mi chodí ta práce, která mě baví, která mě obohacuje, na který se něco naučím, na který něco objevím a díky tomu to pak je tak, jako že mě to prostě baví. Sedím tady s mimořádně spokojenou ženou. A fakt mám pocit, že jde z vás velká spokojenost. Mám z toho radost. Jak toho dosáhnout? Je to vlastně neustálá práce a kontakt sama se sebou. Má to herečka jednodušší, když vlastně to umí už z titulu své profese? Možná jo, protože jsme vlastně, že jsme zvyklí ty emoce používat, jsme zvyklí se dostávat do situací, kam se normálně v běžném životě nedostaneme, musíme je nějakým způsobem řečit, i když třeba přes tu postavu, ale pořád to jsou vlastně naše emoce. Já jsem se kolikrát říkala, nebo mě když říkají známí, to hraješ, to prostě, to není jakoby opravdový. A já jsem si uvědomila, že to vlastně opravdový je. Že i když prostě si to vyvolám uměle, že to je vyvolaný přes nějakou situaci, přes nějakou repliku, tak ty slzy a ty emoce jsou potom vlastně skutečný, že opravdu jdou vlastně ze mě. A potom mám teprve pocit, že to je zajímavý i pro diváky, když to takhle je. Klára Milíšková herečka byla dnes hostem Radiožurnálu. Děkuju za upřímnost, děkuju za váš smích, ať se vám daří. Já vám taky moc děkuju, bylo to skvělé. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezké úterý, ať se daří i vám.